četla, myslím, že skoro všechny jeho knížky, a to, co tady říkal Honza Petránek o tom, že tedy dostává ty články, já je také dostávám a jsem s nimi vždycky potěšen. Jakmile se někdo dozvěděl, že tady bude toto výročí, tak jeden z jeho kamarádů, který se jmenuje Zdeněk Mráček, pamatuju se na něj, z Plzně, je to neurochirurg, pozdější primátor, tak mi tady napsal pár poznámek. Nebudu to číst, jenom tak řeknu, že tedy Otak Urč a tato parta těch kamarádů se setkali v roce 1945 na obnoveném klasickém gymnáziu v Plzni, že na jaře 1946 založili jakýsi spolek, který byl z více politických stran, a od té doby diskutovali, hádali se, a domnívám se, že s těmito lidmi se nepřímo hádáš i v té poslední knížce Návraty, nenávraty. No a třetí věc, tedy už tehdy tam prý byl Ota Urč jako vynikající lingvista, psal výborné eseje a statě, v případě tedy třeba prostě do češtiny a podobné. No a takže tedy potom tam říká, jak odcházel, odešel odtud, jak se dá, byli všechny, jak znali teda ty poměry, které byly v Libavě, u PTP a podobné věci. A tady píše, v průběhu 50. let tito lidé z té čtyřčlenné skupiny sympatizantů s Lidovou stranou, tři spolužáci v průběhu 50. let tedy zvolili exil. Jen já jsem tu zůstal. Otázka je, kdo byl větší dobrodruh. No a teďka tam závěrem teda píše o této, napíše jako poznámku, že samozřejmě o tu zdraví a že jestli se mě podaří, že jestli se dostanu k mikrofonu, a mě to zabránit je dost těžké, abych se k němu nedostala, tak prostě, že ho mám pozdravit oficiálně i tedy od jeho spolužáka, pana tedy Zdeňka Mráčka z Plzně.